Takže čau lidi, vítám vás tady u asi posledního dílu z této minihry v Robloxu. Příště nejspíš začneme novou. Ale dneska bychom měli dodělat něco. Tady vidíte, že doděláme střechu a okraje. A tak, vidíte, že jsem trošku začal zvětšovat. Že jsem udělal větší mnohem a tady jsem udělal mini parčíček. Ale teď se vrhneme do stropu, takže kde je? Začneme skladem. Prostě sklad doděláme strop. Jo, kde to hledám? Uděláme to tak, že bude speaker. Jo, to je blbá výška. Já mám 20. Tak, speaker. Proč to nejde? Jo, takhle musím kliknout. Teď to bude, že? Jo. Tady bude speaker. Ještě mám nahlas. Speaker, potom bude světlo. Potom budou dva bloky, pak bude světlo, pak bude speaker. Pak budou dva bloky. Speaker. Světlo, dva bloky, světlo, speaker. Tak. Teďka světlo bude tady, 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 tady a mám to strašně nahlas, fakt. Tak a klasická střecha bude tady, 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 tady. Tak super, kousek dokončen. Potom zase to vyměřím, takže speaker, světlo, střecha, střecha, světlo, speaker, střecha, střecha, speaker, světlo, střecha. Tak, teďka tady to bude úplně klasicky, jak vedle toho. Vidíte, že to nemám rovnoměrně, ale to by vypadalo divně. Jinak, takže takhle, takhle, tady to bude tak, tady bude tak, tak a tak. Dobře, ještě. Tady dva bloky a tak, jo. Tím pádem tady dva bloky, tady dva bloky, tady, tady, tady a tady. Ježišmarja, vedle nás je obchodák. My máme tež velký. Tak, za chvilku budu pokračovat, jen co pomůžu klízečkám, které nestíhají, samozřejmě. No celé hony. Zloděj, že jo. Špína. Jinak dobré. Tak. Já mám. No, dále. Tady dám. Speaker, speaker. Speaker, speaker. Speaker je mluvič takový, co hlásí, když se zavírá třeba v obchodě. Takže tady. Aha, málo peněz. Tak počkáme na peníze. No.
Už je dost. No, už máme 2000, už to je dobré. Takže pokračujem. Tak, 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 tak. Dobře. Plus ještě trošku. Tak, 300. Ne. Škoda. Takhle. Ježišmarja. To jsou hlasy. Pět korun. Tak, dobré. Podívám se na doplnění. No, moc to nemá, jak bych pravdu řekl. Hodnocení 4,2. Koupím 10 čepek, až budu mít peníze. Což bude 5 korunek. Takže teď 10 čepek, já je rovnou doplním. Tak, ale to už se dneska blížíme ke konci. Vím, že to byl kráťoučký díl, ale to nevadí. Ale byl to asi poslední fakt. Jako škoda, ale všechno zlé je k něčemu dobré. Ne. On zdrhl, že? Máme pěkný obchod, sice nedostavěný, když tak se k tomu někdy můžeme vrátit. Ale teďka bych si od toho dal pauzu. Vím, že to tu máme trošku rozbořené celé. Ale já si to za kamerou dodělám a někdy se k tomu můžeme prostě vrátit. Dobře, ale to je ode mě z Robloxu a z obchodňáku všechno. Příště se vrhneme asi na Lumber Tycoon. A nebo nějakou oddechovou minihru. Ale jestli se vám video líbilo, tak dejte like, jestli nemáte, tak dejte odběr a zvoneček. A čus, čus.